Ve čtvrtek 8. prosince byl v Panenských Břežanech ukončen projekt rekonstrukce zámku, zámeckého areálu a vybudování památníku národního útlaku. Tak a je to. Památník připomíná hrůzy německé okupace českých zemí, osobní hrdinství příslušníků domácího i zahraničního odboje a potrestání válečných zločinců a kolaborantů. Expozice je poměrně široká, určitě není monotematická. Můžeme si vlastně vzpomenout hlavně období druhé světové války, ale i období před druhou světovou válkou, kde tady na zámku bydleli významní podnikatelé z oblasti cukrovarnictví nebo výroby nábytku. Poté tady pobýval i s rodinou Karl Hermann Frank například. V multimediální expozici se objeví původní uniformy, osobní korespondence, dobové tiskopisy a díky spolupráci s památníkem Pankrác zde bude například také původní oprátka, s níž se během období okupace popravovalo, nebo dveře z pankrácké věznice. Návštěvníkům se zde rovněž naskytne poněkud morbidní pohled na rekonstruovaný smrtící stroj, známý jako gilotina. Já věřím, že to bude centrum nejenom pro návštěvníky té historie, ale i pro to celospolečenské téma, jako jsou například koncerty nebo různé dýchánky v zahradě nebo třeba i svatby. Areál Panenské Břežany se skládá z překrásného barokního zámku a unikátní kaple svaté Anny, projektované slavným architektem barokní gotiky Janem Blažem Santýnym Eichelem. Tento projekt se datuje, ten záměr, od roku 2011. Středočeský kraj podpořil poměrně významnou finanční částkou, byť se na tom podílely i evropské dotace. Celková částka toho projektu dosáhla 52 milionů korun a z toho 22,3 milionů byla poskytnutá dotace. Památník v Panenských Břežanech by měl tvořit spolu s Lidicemi a Terezínem určitý trojuhelník paměti národa daného období. Je rovněž součástí oblastního muzea Praha Východ a veškeré informace pro zájemce budou zveřejněny na webových stránkách muzea www.muzeumompv.cz.